Nikdy nebudete mít dobré sebevědomí, pokud o sobě budete smýšlet negativně. Sebevědomí je dobrý pocit ze sebe sama. A když ho máte, rozvíjíte potom sebedůvěru. Sebedůvěra pak naspět buduje sebevědomí. Jedna vlastnost se pak živí na druhé. Jakmile se dostanete do správného rytmu, můžete dosáhnout téměř čehokoliv. Protože sebevědomí je to, co si o sobě myslíte. A vy máte právo a svobodu myslet si o sobě, co chcete. Proč byste se tedy měli podceňovat a smýšlet o sobě negativně? Narodili jste se s mimořádným sebevědomím. Přišli jste na svět s vědomím, jak jste úžasní. Když jste byli malí, byli jste dokonalí, bez ohledu na to, co si o vás myslel otec, nebo matka, nebo oba. Nemuseli jste nic dělat, už jste byli dokonalí. A chovali jste se tak, jako byste si toho byli vědomi. Věděli jste, že jste středem vesmíru. Nebáli jste se říct, co jste chtěli. Svobodně jste vyjadřovali své emoce. Všichni kolem věděli, kdy jste se zlobili, kdy jste nesouhlasili, kdy jste toužili po něčem jiném. Nestyděli jste se nic z toho vyjádřit, protože jste věděli, že není zač se stydět. Neměli jste důvod o tom vůbec přemýšlet, že byste se měli stydět. Vše bylo v pořádku. A jestli s tím měl někdo problém, tak to byl jeho problém, ne váš. Když jste byli šťastní, každý to věděl. Váš úsměv naplnil celou místnost. Rozesmál nejednoho člověka. Byli jste plní lásky, důvěry, štěstí a radosti. Je prokázané, že malé děti zemřou, pokud se jim nedostává lásky. Když jste starší, naučíte se žít bez lásky. Ale žádné dítě bez lásky nedokáže v prvních týdnech a měsících přežít. Malé děti se milují bezpodmínečně se vším, každý centimetr svého těla. Milují i to, co by podle nás milovat neměli. Nemají žádný pocit viny, žádný stud. Nesrovnávají se ani nesoutěží, jen žasnou. Všechno obdivují, zkoumají, hrají si a učí se. Děti vědí, že jsou jedinečná a úžasná stvoření. Pak ale do hry vstoupí druzí se svými dobrými názory, které nám začnou předávat. Předávají nám vlastní strachy, nejistoty, pocity, zásady, přesvědčení a názory. Naučí nás, jak se stydět, jak se vinit a obviňovat, kritizovat. A naučí nás i to, proč zrovna my nejsme dost dobří, dost hodně toho nebo onoho. Naučí nás o sobě pochybovat a jak velmi dobře popřít svou velikost i potenciál. Myšlenky, které jste převzali, nejsou pravdivé. I kdyby byly pravdivé kdysi, třeba jako, že něco nedokážete, protože nejste dost velcí, tak dnes už to pravda není. Předtím jste třeba nebyli dost velcí, předtím jste třeba byli opravdu malí. Dnes už ale nejste. To, co platilo před několika lety, už neplatí dnes. Louise Hay přišla s úžasnou technikou, která se jmenuje práce se zrcadlem. Tato technika vás může přivést do doby, kdy jste se měli skutečně rádi. A znovu ve vás může oživit nádherné pocity, může vás naučit se znovu milovat. Práce se zrcadlem je jednoduchá a velmi mocná. Spočívá v tom, že se při vyslovování afirmací jednoduše díváte do zrcadla. Zrcadla totiž odrážejí naše skutečné pocity zpět k nám. Louise Hay říká, že jako děti jsme většinu negativních zpráv dostávali od dospělých, kdy mnozí z nich se nám dívali přímo do očí a možná na nás i ukazovali prstem. Dnes, když se většina z nás podívá do zrcadla, řekne si něco negativního. Buď kritizujeme svůj vzhled, nebo si vynadáme za něco jiného. Podívat se sám sobě do očí a prohlásit něco pozitivního je jeden z nejrychlejších způsobů, jak pomocí afirmací dosáhnout pozitivních výsledků. Proto odteď, kdykoliv si stoupnete před zrcadlo nebo když kolem něho projdete, podívejte se sami sobě do očí a řekněte o sobě něco pozitivního.
Udělejte to, i když uvidíte svůj obraz v displeji telefonu, ve výkladní skříni, v monitoru, nebo třeba v tabulce skla, když jedete autobusem, vlakem, metrem nebo tramvají. Koukněte sami sobě do očí a řekněte si něco krásného. Něco, co si přejete slyšet od ostatních. Řekněte si to sami. Pokud se vám během dne stane něco nepříjemného, okamžitě přistupte k zrcadlu a řekněte si: i tak tě mám ráda, nebo rád. Pokud se naopak dnes stane něco úžasného, přistupte k zrcadlu a řekněte: děkuji ti. Věřte mi, bude se vám to líbit. Bude se vám líbit, když uznáte a pochválíte sami sebe za to, že jste tento nádherný zážitek stvořili. Pamatujte si, že lidi, události a zážitky přicházejí a odcházejí. To jediné, co zůstává, je vaše láska k sobě samým. Ta je stálá, stejně jako nenávist. Můžete si vždy zvolit, zda se budete milovat nebo nenávidět. První věc hned ráno a poslední věc každý večer, kterou uděláte, je, že se podívejte do svých očí, do zrcadla a řekněte si: děkuji ti za tento nádherný den. Miluji tě, opravdu tě miluji a přijímám tě přesně takového nebo takovou, jaká jsi. Zpočátku to může být těžké, ale pokud u toho vydržíte za krátkou dobu, pro vás tyto afirmace budou pravdivé. A taky zjistíte, že s tím, jak poroste vaše sebeláska, poroste i vaše sebeúcta a všechny změny, které budete potřebovat udělat, se vám budou provádět snadněji, když budete vědět, že jsou pro vás ty změny správné. Láska totiž nikdy není mimo vás, vždy je ve vás. Když budete více milovat, budete zároveň více milováni. Proto si vybírejte nové myšlenky, které si o sobě budete myslet, a vybírejte si nová slova, která si budete říkat. A vždy si říkejte, jak jste úžasní a že si zasloužíte všechno dobré, co vám život nabízí.